Poslední listopadovou sobotu se konalo tradiční setkání bývalých kralupských fotbalistů. Iniciátorem a organizátorem akce byl opět Vladimír Valtr, který býval kapitánem ansámblu. Scházíme se asi 8 let. S tím nápadem jsem přišel já, taky to celý organizuju a mám z toho velkou radost, protože si tady povídáte. Jsou to lidi z různých částí republiky, že jo? A jsem rád, že se sejdeme všecky. Od doby, kdy mužstvo začalo reprezentovat kralupský tým v české divizi, tehdy ještě pod názvem Tělovýchovná jednota Kaučuk Kralupy nad Vltavou, uplynulo více než 40 let. Bývalí hráči zavzpomínali i na fotbalové kolegy, kteří již nemohli na setkání dorazit. Jak se kapitánovi podařilo dát manšaft po tak dlouhé době dohromady? Víte, bylo to strašně těžké sehnat spojení na ty lidi, který teda jsou mimo Kralupy, že jo. V Kralupech to nebyl problém, ale mimo Kralupy sehnat čísla, telefonní, obolávat všecko, je to šichta. Někdejší spoluhráči si mají stále co říci. Témat k rozhovoru bylo mnoho, ale jako vždy převládala debata o současném stavu nejen kralupského fotbalu. Když vidím, co se tady dneska děje, že se hraje třetí třída, ještě se motají buví kde, tak je nám to hodně líto. Je prostě lidí málo, ztrácí se zájem zejména u té mládeže a je to smutný, když takovýhle obrovský město, jaký jsou Kralupy, není schopný dát dohromady 11. Co se tady předvádí po těch vesnicích, ty fotbalky, to někdy nemá s fotbalem nic společného. Tady, no. Tak doufám, že ty mladí nějak se k tomu dostanou. Kapitán Walter věří, že se jeho tým za rok opět sejde v co nejvyšším počtu. My hráčům přejeme pevné zdraví a aby s příštími léty pocity z fotbalu byly lepší.